osoby lidí perzekuovaných komunistickou mocí. Tak informací je opravdu velmi málo a společnost jich má mizivé procento. Většinou se uvádí případ Heliodora Píky nebo Milady Horákové. Postižených lidí jsou však stovky a tisíce. Já osobně jsem velmi podrobně studoval případ generálního podplukovníka Karla Lukase, který byl zatčen a ubit jenom proto, že si ze státu přivezl hezký automobil, kterého se chtěl někdo zmocnit. Show Jana Krause s Josefem Mašínem, natočená v květnu 2011 v Mnichově. S vaší paní matkou oni si počínali nějak neobyčejně krutěže. Ona byla nemocná, oni přesto nechali... Když byla ve vězení, tak tam taky byla v kopce, bez dek, bez postele, a nechali jí, oni říkali, že simuluje, přestože už měla operace předtím, než jí zatkli, ona měla rakovinu, nechali jí spát v kopce na betonové podlaze. Přitom jejím jediným proviněním bylo? Že byla naší matkou. Ludmila Polednová-Brožová, závěrečná řeč z procesu s Miladou Horákovou. Státní soude, lidé, měl jsem vás rád, bděte. To je naléhavý vzkaz našeho národního hrdiny, Julia Fučíka, který dobře věděl, že jsou lidé, kteří nemohou říci jako on. Lidé, mám vás rád, protože mají rádi jen své továrny, své velkostatky, svou pochybenou politickou kariéru. Jen zisk, jen peníze. Peníze, které nechtějí sami poctivě vydělávat, ale jenom vydřít na druhých. Ctěrat Mašín, Ústav pro studium totalitních režimů. No tak on tam s ním jezdil, soukárou po Poděbradech, každej to obdivoval. No a pak jsem slyšel, že Národní výbor ho vyzvalo, aby to auto předal k užívání Národnímu výboru. No a on jim zřejmě řekl, aby mu trhli nohou. No tak milý člověk zmizel a Národní výbor jezdil s tím autem. A naše republika, to je země, kde náš lid opravdu vládne a kde také platí, co lid řekne. Zatímco textilačka Herajtová z Kotony v Berouně zvyšovala svůj výkon na automatických stavech, aby co nejvíce pomohla budovat naší republiku. Obžalovaná Horáková v podzemí dávala dohromady nepřátelské bandy ke zničení naší republiky. Historie CS díl Mašínové. Pánové, jak se dá charakterizovat rok 1950, respektive 1951, z hlediska všeobecné politické atmosféry? No, společnost už zaznamenala atmosféru velkých politických procesů, a zejména průlom, který se stal při přípravě a realizaci procesu s Miladou Horákovou. Veřejnost už v té době věděla o několika odsouzených i k popravám. Komunisté zasáhli do řad vojáků, kterých si Mašínové asi velice vážili. Ano, generál Píka byl jedním z blízkých přátel rodiny Mašínů, takže pro bratry Mašíny to nebyla jenom nějaká jména popravených, které vyčetli v novinách, ale byli to konkrétní lidé. Lidé, které znali a kteří se stýkali buď s jejich otcem před válkou, nebo s jejich matkou po válce. Válka. To byl společný program těchto zločinců. A válka. To znamená pobořená města, vypálené vesnice. Válka to jsou zabití a zmrzačení lidé. To jsou matky plačící nad ztrátou svých dětí. Show Jana Krause s Josefem Mašínem. Vy jste jaksi v první linii pocítili poměrně agresivní útok těch komunistických sil na lidi ve vašem okolí? Neuplynul ani jeden den, aby jsme neslyšeli o tom, že někdo nový byl zatčen. Hodně důstojníků z okruhu našeho otce, z okruhu jeho přátel, byli zatčeni nebo museli opustit Československo. V tu chvíli jsme věděli, že musíme něco dělat. A naše dobré ženy a mámy se ptají, kam jste dali srdce, vy obžalovaná Horáková, Kleinerová, Zemínová, když jste zrazovali naši vlast a boj milionů a milionů žen za mír. Definice dělnického prokurátora.
absolvent 2leté právnické školy pracujících. Ve skutečnosti však bez právnického vzdělání a praxe.